Tohle je můj projekt Dan. Ještě před půl rokem byl Dan extrémně podvyživený kluk a teďka je z něj pořádný chlap. V dnešním videu hrajeme o ceny za 30 000 korun. Koukněte se na to. A sám o tom chudák ještě ani neví. Chudák si myslí, že jde testovat silovky a maximální výkony. Jste zvědaví, jak mu to půjde? Jak bude překvapený? Já teda jo. A počítáme lidi. Ač často píšete v komentářích, že si z Dana dělám srandu, že se mu posmívám a jsem na něj hnusnej, tak já ho mám rád. Opravdu ho mám rád a už od začátku mu říkám, že bych mu rád vždycky něco dal a nějak se mu odměnil za to, že se tady prostě musí slíkat a dělá to, co pro nás dělá. A on vždycky říkal, v žádným případě, nic nechci, jsem rád, že tady seš pro mě a to mě prostě stačí. Doufám teda, že podobnou formu odměny Dan přijme a nebude s tím mít žádný problém. Pojďme si představit všechny ceny, o který dneska bude hrát. Dan bude soutěžit o 2 kousky pohankový kaše, 2 kousky rýžový kaše, bude tam několik různých druhů všech možných proteinů, samozřejmě i kaše Eatit, zároveň několik druhů kousků oblečení Superhuman a vitamíny, minerály. Aby toho nebylo málo, tak mám připravenou i pro Dana zajímavou finanční odměnu v téhle sty. Co to je, ty vole? Jo, to je tvoje výplata, Lukšo, to jsem zapomněl. Ale teďka tu správnou obálku. V téhle sty obálce mám pěkných, nadupaných, má to ani nejde vyndat, 12 000 korun, o který Dan bude moci soutěžit. Mám tady potom taky jednu tajemnou obálku, ve který může být úplný prd anebo pořádná bomba. Co v ní bude, pokud si to Dan zaslouží, to zjistíme až na konci videa. Potom je tady ještě jedna věc, se kterou potřebuju vaši pomoc. Ukažte Danovi, že ho máte rádi a dejte like tomuhle z tomu videu. Za 4 dny od vydání tohohle z toho videa, kolik tady bude mít tohle video lajků, tolik dostane korun krát 2. Takže pokud bude mít video 1000 lajků, Danovi pošlu ještě extra 2000 korun. Doufám, že mě ale nezrujnujete, sakra, tak se trošku kroťte. To by bylo všechno, teď už můžeme počkat pouze na Dana a video může začít. Dane, ty se nějak moc netváříš. Co děláš? Jak se cítíš dneska? Jak vidíš ty maximálky? No, moc to nevidím. Jak to, že to nevidíš? Kurňa, já jsem chtěl pořádný výkony a být připravený. Že to bude velký dneska. Jo. No, proč se necítíš? Co se děje? Já nevím, tenhle týden byl takový náročný a jsem takový nevyspalej. Nevím, fakt to moc dneska nevidím. Jestli to nebude žádná hitparáda. Já si myslím, že to bude hitparáda. Počkej chviličku. Tak, Dane, koukni. Mám pro tebe překvápko. Dneska nebudem dělat jenom maximálky. Budeš soutěžit o podělených 30 000 korun, kamaráde! 6 disciplín pro dnešní video a začínáme podělaným bench pressem. Každá disciplína bude jiná, bude se hrát o jiný ceny a úplně jiným způsobem. Ať seš trošičku v neznámu, stejně jako diváci. Mimochodem, jedna z největších cen bude tajná výhra. Bude to buď na hovno, anebo to bude naprostá bomba. Začneme bench pressem. Narval jsem ti tam 50 kg. Zvládneš 8 opakování, dostaneš vitamínek. Zvládneš 12 opakování, dostaneš protein, CFM. A jestli zvládneš 15 nebo víc, 2000 korun. Tak doufám, že to nezvládneš, protože já ti ty peníze nechci dávat, kamera. Jak nic. Ha, ukáž. A počítáme lidi. Raz. Dva. Tři. O panáček jede hezky, kontrolovaně, on si to chce zasloužit. Ztratil jsem pojem 6. Pojď, 7, měl jsem přidat víc kilo, 9, 10, pojď, 11, come on, za protein, 12, pojď, 13, už nemůžeš, ty srape, 14, pojď 2000, se blížej, pojď ještě, zaber, neboť někde ukáž, že to máš, pojď, 16, no ukáž mi, jak jsem se splet, pojď, ukáž, jak jsem se splet, go, ještě jeden, pojď, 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 Tak jsem prohrál, sakra. To teda začínáme. Dane, gratuluju ti, vyhrál jsi. 2000 korun jdou za tebou, protein CFM jde za tebou a vitamíny taky. Jdeme na další disciplínu. Další na řadě je člunkový běh. Poběžíme tam a zpátky, což bude jedna lajna. Za 4 lajny Dan vyhraje oblečení, za 5 lajn Dan vyhraje Eatit a za 6 lajn vyhraješ 2000 korun. Super, já nejsem zrovna žádný sprinter. To mě nezajímá. 3, 2, 1, teď! Prděla ti fandí jak svině, tak pojď! Dane, zaber! 5 sekund! Pojď! Dane, come on! Cílej do toho! 10 sekund, pojď! Zatím ti to jde! Dělej! Zaber! 16 sekund, pomalej, Dane, zrychli! Kopni do vrtulu, pojď!
Myslím si, že máme čtvrtou. Pojď. Zabé! Ještě. Teď si nejsem jistý, ztratil jsem přehled. Danovi bohužel 2 litry utekly. To je smolík. Co Dan na to říkáš? Sexie. Dobrý pokec, jako vždycky. Další na řadě je dřev. Každopádně pozorně poslouchej, protože pravidla jsou tentokrát malinko jiný. Za každých 10 kg na čince vyhraješ 300 korun, ale musíš splnit 12 opakování, jinak se nic neděje a nedostaneš vůbec nic. Takže vol obezřetně. Takže jakou váhu zvolíš? Pořádně si to rozmysli. No hele, tak 70. A co třeba 80? To, na to se úplně necítím. Jseš měkej? 70. Když dáš 11, nedám ti vůbec nic. Ne, zkusíme to. Zkusíme, konečně, tak pojď! Hele, let's go! Já jdu za tebe, pojď proti dosu a chci vidět rychlo, tak pojď! Come on! Jeden! Pojď! Dva! Tam skoro seš, jeden! Třetí! Let's go! Pojď! Jak nic, začíná mít strach. Pátej! Sakra, moje peněženka bude brečet. Šestej! Pome! Sedmej, Dane! Pojď, myslím ty kolena, ať se nepropadaj, pojď! Osmej! Že to nepotřebuješ slyšet. Pojď! Devět! Nevzdávej to! Deset! Woo! Pojď, dva! Dva! Come on! Zaber, to je ono! Dáš to, už tam seš! Pojď! Yes! Super! Výborný, Dané! Konečně jsi zmáknul! A bylo to asi maximum, co? Nebo dal bys víc? Jo, bylo to na krev. Bejt tam 80, tak jsem to nedal. Je to tak, no. 2100 korun je Danových a jdeme dál. Další disciplína jsou přítahy na hrazdě. Jak seš na tom s přítahama, Dané? Vizarně. To jsem si myslel, lidi. A podle toho jsem přesně připravil celý tyhle disciplíny. Čekajte zase 3 možnosti. Za 3 opakování vyhraješ tílko, za 5 opakování vyhraješ multivitamin a za 7 opakování a víc 2000 korun. Myslím si, že budeme na nule. Zapomněl jsem zmínit pravidla, brada musí být nad tyčí. A teď už jdem na to. Tak pojď, Dané! A jedem! 1, dobrý, pojď! Nezdržuj se po cestě dolů, 2, pojď! Come on! 3, come on! Vyhráváš první cenu, pojď, 4, no ty vole, to bude masakr, let's go, pojď ještě jeden, pojď! A to je konec. To nepočítáš? Tak ještě jeden, dokáž mi to, pojď, come on, hop! Dělej, pojď! A je tam, dobře, dáš ještě dva? Ne. Mulťák a tílko jsou tvoje. Gratuluju, i když to nebylo úplně nic moc, no ale, že seš to ty. A jdeme dál. Další na řadě je královská disciplína. Tušíš, co to může být, Dané? Správně, mrtvej tah. Za první úroveň, což je 110 kg, bude hořčík. Za druhou úroveň 120 kg bude eat it. A za 130 kg a víc bude krásných 3,5 tisíce korun. A nebo se na všechno tohle můžeš jednoduše vykašlat a zvolit si tajnou cenu. Může to být naprostá blbina, úplně nic, 5 koruna, žvejkačka v záchodě. A nebo to bude absolutní bomba, která ti doufám aspoň trošku vytře zrak. Pokud chceš tuhle tajnou cenu, musíš ale zvednout 140 kg. Jdeš do toho, Dané, nebo půjdeš na jistotu, trapně, 3,5 tisíce korun za 130. Riskneme to. Let's go! Yes! Tajná cena je tvoje, Dané, každopádně promiň, ale dozvíš se ji až na konci. Zatím ti to ještě neřeknu. Dan je rozsekanej z maximálních výkonů na tah, stříkala krev, ty vole, tekl pot a je potřeba se teda omejt. No, super. Copak, nemáš rád vodu? No, úplně zbožňuju bazény. Chodím tam jenom, když musím s dětma. A proč? Já nevím. Ten Dan je divnej. Nehledě na to, že se ti nechce, Dané, tak tě čeká doba pod vodou se zadrženým dechem. Za 30 sekund vyhraješ 2 pohanky a 2 rejžové kaše, za 45 sekund vyhraješ kousek oblečení a vitamíny a pokud dáš víc jak 60 sekund, tak vyhraješ krásný 2-kilovej izolát. Nahoď plavky, jdem na to. 3, 2, 1, užij si to, Dané, pojď, teď!
No a tady se nám, dámy a pánové, bohužel otočila kamera na selfie záběr. Takže se omlouvám, ale bohužel Danovo nahý tělo dneska neuvidíme. Místo toho vám pustím radši reklamu, to bude o mnoho určitě lepší. Takže lidi, aleslamka.cz/online-trenér, kdybyste chtěli spolupracovat na jídelníčku, tréninku a cvičit normálně, ne tak jako Dan, ale mít pokud možno stejný výsledky jako Dan, jsem tady pro vás. Spolupracuji se začátečníkama, pokročilejma, všema, kdo chtějí dělat věci správně, jíst dobře, trénovat dobře, být zdravější a dostat se do pořádné formy. A ty, co on? Já ho asi budu muset jít zkontrolovat. Co to bylo? Ty vole, kde seš? Já jsem se lek, co to po mně skočilo? Ty vole, tak já jsem se lek, já jsem myslel, že jsi to spadnul nebo něco. No, tak to máš blbý, kamaráde. Podmínky jsou podmínky, prohrál jsi. Žádný superhuman by se takhle blbě nevzdal. No, já bych ještě vydržel, ale... Dan, já jsem fakt nevěděl, že nejseš vůbec takovýhle plavec. Já myslím, že ti dělám službu, že se ochladíme takhle pěkně nakonec. Já bych snad radši tahal ještě. Jsme měli poslat tu 150. Každopádně. Strašně se ti omlouvám, koukali jsme na záznam a bylo to celkem 40 sekund. To znamená, že jsi vyhrál pouze tu první cenu. Ale za to, že jsi tak hezky vymlouval a za to, že tě mám rád, tak ti sem přihodím ještě ten kasein. 60 by 100% nedal. Dane, na tomhle stole tady vidíme všechny věci, které jsi vybojoval za dnešní den. Co na to říkáš? Vypadá to hezky, ale možná jsem se mohl snažit víc. To necháme na divákách. Můžete nám to všichni napsat do komentářů. Každopádně, všechny tyhle ty proteiny, všechny tyhle ty trička plus 4200 korun jsou tvých. Předávám slavnostně. To si to přepočítám, jo? Nadšení je krásný, jsem fakt šťastný, že jsem ti mohl udělat takovou radost. Ale jsem zvědavý a myslím si, že i diváci, co bude v tyhle obálce. Bude tam ta žvejka z toho záchoda nebo něco zajímavějšího? Pojď se na to mrknout, pojď. Já sám jsem zvědavý na tvoji reakci tentokrát. Mám se bát? Jo, abych se bál. Jo, hezky. Pojedeme spolu? Ne, spolu 100% nepojedeme. Vezmeš manželku, vezmeš svoji dceru, vezmeš svýho kluka a pojedete minimálně na dva dny se někam odpočnout, protože ty si to sakra zasloužíš. Za celou dobu, co seš tady, za celou dobu, co se snažíš, děláš všechno sakra tak, jak má být. A já ti ještě jednou gratuluju k dnešnímu výkonu. Doufám, že jsem ti aspoň trošku udělal radost, protože to jsem opravdu chtěl. A můžu tě aspoň podpořit a něco ti vrátit tímhle tím stylem. Lidičky, nezapomínejte ještě na tu věc, co jsem říkal na začátku. Za každý like z vaší strany ještě připutujou 2 koruny Danoj na účet. Ukažme mu, že ho máme rádi a ať má velkou radost. To by bylo všechno pro dnešní videjko. Doufám, že se vám líbilo. Mějte se krásně, makejte, dělejte, co vás baví a zase někdy příště. Ahoj. Ne, že si tam, Dane, budeš dávat like? Ne, určitě ne. Celý město povinně. Lajky! Budu zakládat účty.